Tělovýchovná jednota Zbrojovka v Setín v úterý 22. října otevřela ve svém tenisovém areálu na Tyršově ulici Nové sportoviště. Zájemcům zde nyní nabízí možnost zahrát si stále populárnější disciplínu padel. Vybudování kurtu finančně podpořilo město v Setín. Nový kurt na padel vyrostl v prostoru starého asfaltového tenisového kurtu. Jeho vybudování bylo spolufinancováno s Línským krajem, městem Setín a tělovýchovnou jednotou Zbrojovka. Kurt je osvětlen a díky svým parametrům je na něm možné hrát i čtyřhru. Padel je vhodný pro všechny i bez znalosti tenisových úderů. Hrát mohou i netenisti. Hurt je k dispozici jak členům TS zbrojovka, tak široké veřejnosti a to celoročně za příznivých klimatických podmínek. Zájemci si mohou pronájem nájem zamluvit v rezervačním systému na webu TS zbrojovky. Rakety i míče jsou k dispozici k zapůjčení, kdy se do konce letošního roku nemusí hradit půjčovné, nezbytné je pouze sportovní oblečení a běžná sportovní obuv.